Nedávné zemětřesení ve firmě OpenAI, která je díky svému nástroji ChatGPT pravděpodobně nejslavnější společností působící na poli umělé inteligence, sledoval celý počítačový svět. Divoký vývoj, kdy se během pár dní dvakrát změnilo vedení firmy, vyvolalo mnoho otázek. Šlo čistě o biznis, nebo byl v pozadí nějaký převratný produkt, který by ve svém důsledku mohl znamenat ohrožení lidstva? Odpověď se hledá těžko, vše je zahaleno závojem mlčení a je jen málo lidí, kterým má vůbec smysl dávat na toto téma otázky. Ale Tomáš Mikolov, největší česká hvězda z oboru umělé inteligence, mezi ně bezesporu patří. Tomáš Mikolov je člověk, který boří představy o tom, co je a co není možné, minimálně ve světě jedniček a nul. Ve svém oboru takzvaných neuronových sítí dokázal vyřešit problém, který už od 80. let považovali vědci po celém světě za neřešitelný. Velmi zjednodušeně řečeno, dokázal, aby program uměl sám vytvářet text na základě opravdu enormního množství dat. To zvládl jako první na světě, ještě jako student na univerzitě v Brně v roce 2010. Nejprve mu nevěřil, že jeho model funguje. Dostával na svou práci negativní posudky, ale přesto jí zveřejnil. A mimo český rybníček hned pochopili, že Tomášův objev může změnit technologický svět. Brilantního českého mozku si pomalu začaly všímat ty největší technologické firmy světa. Odjel do Spojených států, aby mohl svůj jazykový model trénovat na anglických datech a zanedlouho dostal nabídku na stáž Microsoftu. Po pár měsících už se ho stáhnul Google a tam začal naplno předvádět svá kouzla. Použili jste někdy Google překladač? Tak právě i díky Tomáši Mikolovovi a jeho neuronovým sítím už pár let tento překladač negeneruje nesmyslné výplody, které nemají hlavu ani patu, ale poměrně obstojné texty. A i na základě tohoto úspěchu se dostal do hledáčku jednoho z nejbohatších lidí světa, Marka Zuckerberga. V roce 2013 sám zakladatel Facebooku Mikolova kontaktoval a po několika osobních schůzkách ho přemluvil, aby k ním přešel. Pracoval tam na vývoji inteligentních algoritmů pro co nejpřirozenější komunikaci strojů s lidmi. Po 10 letech ve Spojených státech, kdy prošel těmi největšími technologickými giganty, se ale rozhodl vrátit zpátky do Česka. Říká, že důležité je pro něj dělat věci, které mu dávají smysl, s lidmi, se kterými ho baví pracovat. Postavil se tak vlastní tým a pod záštitou ČVUT pracuje na vývoji silné umělé inteligence. A právě Tomáš Mikolov je teď se mnou ve studiu. Zdravím vás, hezký den. Hezký den. Na ten úplný úvod pro méně zasvěcené diváky, my jsme zmiňovali ChatGPT jako velmi populární nástroj. Můžete ho trochu vysvětlit a pokud možno co nejpolopatičtěji, aby ho třeba já pochopil. Jasně, tak ten nástroj je postavený vlastně na nějakých matematických modelech jazyka, vlastně nejazykových modelech. To znamená, že to je takový nástroj, který se snaží určit, jaké nejpravděpodobnější pokračování textu. Když se zeptáte na otázku třeba, jaký je hlavní město České republiky, tak nejpravděpodobnější pokračování asi bude třeba, je to Praha, nebo hlavní město je Praha, nebo prostě nějaká taková sekvence slov. A asi vám to neřekne, že je to Sydney, protože ta pravděpodobnost je mnohem menší už z hlediska trénovacích dat. Takže spíš než umělá inteligence, jak se o ní mluví, nebo jak ji známe z sci-fi, je to takový papoušek, co si naposlouchal miliardy frází a říká se, že tohle je asi to nejpravděpodobnější, čím bych měl odpovědět, ale vlastně vůbec nerozumí tomu, co říká. Je to těžko se k tomu můžeme takhle ostře vyjádřit. Rozhodně je to čistě statistika, takže je tam fakt matematika, běží tam prostě jednoduché procesy, které bychom si mohli aj vysvětlit, ale zase říct, že je to jenom statistika, je možná trošku jako moc silné vyjádření, protože nakonec i my lidi z určitého pohledu jsme taky jenom takový papoušci, že jsme se taky naučili ten jazyk od ostatních lidí během našeho života, takže nechci tam říkat to jako jasné vyjádření, že to není vůbec žádná inteligence. Je to rozhodně část inteligence, ale zároveň to má ještě spoustu slabin, že to není taková umělá inteligence, která by měla vlastní názory, chápala, o čem mluví a sledovala nějaké cíle a podobně, jak to známe ze science fiction, ale je to opravdu statistický model jazyka, který právě může někde vzbudit zdání, že opravdu rozumí něčemu, i když třeba opakuje text, který si někde večetl na Wikipedii. Ale když tý umělé inteligenci hodně lidí řekne, že hlavní město Prahy je Sydney, tak bude tvrdit, že to je Sydney. Samozřejmě. Teď v posledních týdnech se právě řešila kauza v OpenAI, kdy během 5 dní byl odvolán šéf, pak se vrátil zpátky, vyházel skoro celé vedení té firmy a
Mluví se o tom, proč to tak bylo, jestli to byly nějaké spory, biznisový souboj, vlastně těch spekulací je hodně, asi se o tom dá hlavně spekulovat, není moc lidí, kteří by se na to dalo zeptat. Jak vy jste se na ten vývoj v OpenAI díval? Tak já jsem si to taky všimnul, protože to byla velmi zvláštní situace. Nakonec ta firma raketově vystřelila nahoru, ta její hodnota už se snad někde odhadovala snad ke 100 miliardám dolarů. Jo. Takže přitom před rokem, ještě než vydali ChatGPT, tak to byla taková zajímavá výzkumná skupina, do které sice neinvestoval hromadu peněz Microsoft, ale neměli vlastně žádný jako velký známý produkt. Takže vlastně velmi rychle vystřelili nahoru a pak samozřejmě, kde je hodně peněz, tak se lidi jako dokáží rychle pohádat a já jsem to teda ještě sledoval taky, protože vlastně jeden ze spoluzakladatelů a vědecký ředitel OpenAI tak je jeden můj bývalý mladší kolega, který jsem kdysi ty jazykový modely učil ještě, když byl student v Torontu, takže na to mám spoustu takových jako osobních jako názorů. Bavil jste se s tím třeba o tom? V poslední době rozhodně ne, protože už jsme se neviděli teda roky, ale každopádně z toho, co jsem vysledoval, co se o tom psalo prostě po internetu na Redditu, tak to vypadalo fakt jako mocenský boj, ve skutečnosti mu tam rostla interně konkurence zrovna tomu Iliovi, se kterým jsem dělal, a tak se pokusil odvolat to vedení firmy, ale narazil na to, že vlastně většina zaměstnanců byla právě loajální vůči tomu řediteli, tomu Samovi Altmanovi, takže se pak vydupali vlastně to jenom návrat. No. Logicky se ale vyrojilo mnoho spekulací. Jedna z těch spekulací je, že za tím pučem, když to tak nazvu, mohl být nějaký převratný objev. Jak vy se na to koukáte? Tak to jsou takové ty městské legendy, kdy se vždycky objeví spousta takových prapodivných teorií, ale já bych řekl, že z mého pohledu neslyšel jsem ještě nějaké interní informace, to se v té komunitě pak časem rozkecá, ale zatím nevím nic konkrétního, ale z toho, jak vím, jak tyhle lidi uvažují a fungují, a zase některý z nich znám osobně, tak bych řekl, že z 90% pravděpodobnosti to prostě byl klasický boj o moc, prostě firma má vysokou hodnotu, která vystřelila prostě na 100 násobek za poslední rok a lidi prostě zkouší, co to dá. No. Když bych tedy zůstal v té obecné rovině, a nebudu se bavit přímo tady o tomto příkladu, nicméně častokrát zaznívá tato teze, že už by jsme mohli být na hranici něčeho, co může být něco víc než pouze ty jazykové modely. Jak vy hodnotíte vlastně někým člověk, jako člověk, který tomu rozumí, který to dělá, který to vyrábí, tak může být, jsme blízko nějaké obecné umělé inteligence, něčemu, co už není papoušek, který papouškuje, ale něco, co těm věcem rozumí? Tak těch vědeckých pokroků v posledních letech nastalo mnohem méně, než to vypadá na veřejnosti. Zase, kdybychom šli na principy těch neuronových jazykových modelů, tak to opravdu může mít minimálně 10 let zpátky. Akorát teda dnes do toho dávám navíc peněz a firmy tomu věří tady té technologie mnohem víc, že vznikají produkty, které teoreticky byly částečně realizovatelné těch 10 let zpátky, ale prostě tehdy to vedení firem toto zdaleka tolik nepodporovalo. Takže pro veřejnost to může vypadat, že tady dochází k velkým přelomovým objevům, ale ve skutečnosti je zatím spousta takové inkrementální práce, jako sehnání většího množství těch trénovacích dat, vyčištění těch dat, aby tam byly víc ty právě pravdivější věty. Pak tam máte anotátory, opravdu u toho sedí tisíce lidí, kteří si povídají s tím systémem a hledají, kdo to řekne něco špatně, tam to doopraví. Takže ukazují fotku kočičky, toto je kočička. To tak bylo už před 10 lety s ImageNetem, to byla zase jiná databáze na rozpoznání obrázku a teďka zase konverzují s tím jazykovým modelem a zeptají se, jaký hlavní město České republiky, a když to vygeneruje Sydney, tak to opraví a přepíšou to na Prahu a dotrénují to. Takže zatím je spousta té manuální práce. Nejsme teda ještě blízko té science fiction inteligenci, která opravdu by měla to vlastní vědomí, vlastní názory, vlastní cíle a tak dále. K tomu se nikdo zatím ani neblíží. Co tomu chybí? Co jsou ty kroky, které by musely být udělány, aby jsme se tomu přibližili? To bychom mluvili o těch vědeckých tématech, které se těžko probírají i ve vědecké komunitě, takže nevím, jestli bych to tady chtěl rozebírat dopodrobna, ale můžeme říct třeba úplně jednoduše dlouhodobá paměť. Současné strojové učení nemá takový typ dlouhodobé paměti jako my lidé, třeba tu epizodickou paměť, kde já si pamatuju, kam jsem jel na dovolenou před rokem, nebo tyhle ty věci, nebo co bylo dřív a co bylo později. Ten jazykový model tak trošku jako dá všechny ty data dohromady a pak ten čas se mu tam docela plete. No.
To stojí na nějaké výpočetní kapacitě nebo? Na matematických limitech těch modelů. Vlastně my si můžeme říct, ono už bylo zmíněné, že tady třeba ty jazykové modely, ty neuronové se začaly používat už třeba v Google Translate, aby se vylepšil výrazně překladač a asi si každý pamatuje, jak kostrbatě vypadala ta předchozí verze toho Google překladače. A pak i díky vám to je teď lepší. Jasně, ale já teďka chci říct, že to, že se zlepšil ten Google překladač, bylo o tom, že jsme vyměnili ty staré matematické modely, které měly nějaké nedokonalosti, za lepší modely. Zase matematické, které měly těch nedokonalostí míň, ale pořád ty nedokonalosti mají. Takže proto teďka dochází k těm věcem, jak se to označuje za halucinace, že ten model vygeneruje něco špatně, protože tam víme, že jsou tam nějaké limity, ale to není nějak jednoduché, že jenom protože víme, že ten model dělá chybu, to není tak jednoduché, že to spravíme, ono to trošku jako Rubiková kostka, spravíte jednu věc, pokazíte dvě a je to prostě složitý vědecký problém. Takže ta cesta není tím, že bychom vylepšovali ten současný systém, ale je to o tom objevit nějaký zase zcela nový systém, který... Oboje. To, že budeme vylepšovat ten současný systém, to se stane každopádně, protože do toho už se teď investují hromady peněz a ta technologie je užitečná. Můžeme si všichni asi docela jednoduše představit jiný typ vyhledávání na komplexní dotazy na internetu, který vám vygeneruje personalizovanou odpověď. To už se už děje teď a bude se to dít do budoucna. Rozhodně se do toho bude investovat hromada peněz. To je ten inkrementální vývoj, kde se bude stavět na té současné technologii. Dobře. A jenom se bude prostě používat v jiných kontextech. Nástroje, co za vás budou psát text a tak dále. Ale pak mezi tím probíhá ještě paralelně vědecký výzkum, kde se zase někteří lidé snaží vymyslet třeba lepší trénovací mechanismy, lepší matematické modely, které mají méně těch nedokonalostí, dokáže třeba modelovat tu dlouhodobou paměť, kterou jsem zmiňoval, což je taková velká. Vlastně to podobné, co jste dělal vy, že jste vzal něco, co nefungovalo a poskládal jste to tak, že to najednou fungovalo. No jasně, ale to je spousta práce, spousta let a nakonec veřejnost si to všimne třeba až po 10 letech, protože jenom, že dokážete matematicky vylepšit nějaký model, k tomu se ještě musí posadit hromada inženýrů, kteří to zoptimalizují, zrychlí, pak třeba vyjde specializovaný hardware, dnes se třeba ty modely trénují na grafických kartách, které původně byly určené pro počítačové hry, takže je to složité. No. Co teď v dnešním světě umělá inteligence umí? Kde má teď ty limity? Teď ty limity, zase kdybych to řekl zjednodušeně, tak ta dlouhodobá paměť je rozhodně limit. Další věc je, že i když třeba ty jazykové modely mají nastudované obrovská kvanta textu, že prostě to jsou 100 miliardy slov, které se vyčetly někde z internetu, tak mají limity, co se týče inteligence, adaptace a v tom, když je budete chtít třeba naučit něco nového. Třeba to, že ten model ví, jak se jmenoval třetí premiér ve 20. století v Indii, to většina lidí vědět nebude. Ale ten model, který zpracoval ty kvanta textu, tak ten si to tam někde vyčetl a vědět to bude. Takže spoustu lidí to překvapí, co všechno ten model umí, ale zase ty slabiny jsou v té adaptaci, v tom učení. Když mluvíte s 5letým dítětem, tak můžete to dítě naučit něco, co dřív neumělo. A když teďka najdete slabinu toho třeba ChatGPT, co to neumí, a budete ho chtít naučit, tak ono to lokálně sice chvíli bude fungovat, ale pak to zase zapomene a tak dále. Když se bavíme o limitech, tak mnoho lidí se pídí po možných hrozbách. Takže ta současná umělá inteligence, kterou teď máme, skýtá jaké hrozby? Já si myslím, že z mého pohledu hlavní hrozba je další ekonomické zastávání Evropy, protože já jsem možná moc nohama na zemi tady v této oblasti, protože přece jenom pro mě to není úplně nová technologie a už to znám jako roky. Takže já to vidím jako velmi užitečný nástroj, který samozřejmě bychom mohli teďka diskutovat rozbit, že půjde automaticky generovat spousty spamu, který bude těžko odhalitelný, protože bude tak kvalitně napsaný, že to nepůjde strojově rozpoznat a tak dále. To jsou takové ty hrozby, které se teďka diskutují podle mě až moc, protože ono to sice nastane, ale zase podceňujeme tu přidanou hodnotu. A ono se někdy mluví o tom, že umělá inteligence sebere lidem práci, ale zase já bych to viděl, že to zefektivní tu práci. Jo. Takže to vlastně vývoj civilizace, průmyslová revoluce, že automatizujeme určité procesy a něco dalšího vzniká. Ale zpátky k těm hrozbám, co vnímám já si myslím, že hlavní hrozba pro nás, hlavně tady v České republice, v Evropě, je další technologické zaostávání, protože když se prostě podíváme na jasný čísla, třeba HDP Evropy, Amerika, tak tam vidíme, že my se opravdu už 10 let tak jaksi plácáme na jednom místě a propadáme se. No. Vy jste zmínil to, že nás v nějakých oborech může už teď umělá inteligence nahradit, může nám v vozovkách sebrat pracovní místa, mluvili jste o nějakém zefektivnění. Nemůžeme se stát, nemůže jednou z těch hrozeb být to, že se staneme závislými na těchto technologiích?
Tak v podstatě ano, já si myslím, že jsme už závislí na jiných technologiích, které se objevily třeba v posledních 20 letech, třeba internet nebo mobily. A jako některé firmy už by dneska těžko fungovaly bez tady těchto technologií. A když se objeví právě ta umělá inteligence, tak zase pro mě ta hlavní hrozba je, že teda ona sice spoustu práce zefektivní, vytvoří spoustu přidané hodnoty, ale zatím se to fakt děje v Americe, potažmo Čína to zkouší dohnat, ale Evropa je furt ne, no. Teď tu umělou inteligenci řídíme my. Můžeme se dostat do bodu, kdy se nám to v vozovkách zvrtne? To jsou takové ty populární témata ze science fiction knih a filmů. Zvrtne. Já si nemyslím, že se tomu blížíme. Já si myslím, že můžou samozřejmě nastat a nastanou situace, kdy se třeba někdo nechá poradit toho jazykového modelu, který právě nemá žádné to vlastní myšlení a dostane radu, která bude sice vypadat smysluplně, ale bude úplně špatná. A případně tady se může zvrtnout samozřejmě ta technologie třeba v tom, že když jsem zmiňoval, že ty jazykové modely mají vyčtené spoustu informací z internetu, ale pak tomu posadíte anotátory, kteří tu inteligenci dotrénují, tak si můžete taky lehce představit, jak se to může zvrtnout. Třeba co se týče politického souboje, když tu umělou inteligenci budou trénovat firmy třeba na západní pobřeží Ameriky, kde ti lidi mají prostě silné třeba demokratické názory a budou opravovat to, co má říkat o kterém kandidátovi, tak jako víte, no. Teď možná filozofická otázka. Chceme vůbec, aby existovalo něco jako obecná umělá inteligence se všemi těmi sci-fi scénáři, které jste už zmínil, kterých se lidé bojí? Chceme umělou inteligenci takto inteligentní, superinteligentní? Já si myslím, že bychom o to měli opravdu jako lidstvo usilovat, protože ono sice v těch filmech se vždycky ukáže, nebo často se ukáže právě ten konflikt lidstvo versus nějaká nepřirozená entita Frankenstein nebo RUR roboti nebo takto. A na tom konfliktu je vlastně postavený ten příběh a je to zajímavé to takhle číst, ale já si myslím, že ta naše budoucnost jako lidstva bude taková méně zajímavá, že tam nebude tolik ten konflikt, ale my tady máme spoustu takových menších věcí, které nás docela výrazně ohrožují. Já už jsem zmiňoval tu průmyslovou revoluci, která přinesla spoustu pozitivního, ale taky přinesla spoustu negativ, že my často optimalizujeme příliš ty krátkodobé věci a ty dlouhodobé dopady různých věcí těžko měříme. To bychom mohli teďka přijít na věci jako je ekologie, která si nemyslím, že má jednoduché řešení, bohužel, nebo tady to globální oteplování. Ono sice vám lidi řeknou, že stačí prostě tady si něco odškrtnete a všechno vyřešeno, ale já jsem tady v tom trochu skeptický, že si myslím, že s tím rozvojem technologií my jako lidé budeme žít ve světě, který je čím dál těžší na pochopení, protože nakonec máte tisíce vědních oborů, které narůstají a nakonec být expert na všechno už prostě není možné. Ta umělá inteligence právě ale může kondenzovat tu informaci z mnoha oborů a myslím si, že právě tak vidím tu budoucnost, kde my si necháme právě radit o tom, aby za nás někdo přečetl těch 10 000 článků z nějaké nové konference a řekl nám, co pro nás je relevantní. Takže jako nástroj, aby jsme my se dokázali orientovat v čím dál složitějším světě. Já vám moc děkuji za tuto debatu. Hezký den. Díky, nasla.